Ve čtvrtek testy v Česku odhalily 37 662 nových případů covidu a dalších 6,5 tisíce lidí s podezřením na opakovanou nákazu. Dál stoupá i počet hospitalizovaných, kterých jsou zhruba 3 tisíce, o 800 víc než před týdnem. Pacientů ve vážném stavu ale zatím nepřibývá a zůstává jich kolem 200. A situaci teď proberu s Jaroslavem Štěrbou, ředitelem Fakultní nemocnice Brno. Hezký den, pane řediteli. Hezký dobrý den, hezké poledne. Tak jak jste na tom u vás v Brně? Kolik máte pacientů s covidem? V jak vážném jsou stavu? Dopoledne nám váš kolega z Motola, Miloslav Ludvík, říkal, že to není žádné drama. Tak platí to i u vás? Naprosto souhlasím, ani u nás se jedná o žádné drama. Máme nějakých 112 pacientů s covidem, z toho je 25 dětí, 25 lidí celkem je na jednotkách intenzivní péče, ventilovaných je velmi málo a z těch 25 lidí je 11 dětí, z nichž většina je na jednotkách intenzivní péče pro něco jiného než to, že ještě náhodou vedle toho mají covid. Takže skutečně žádné drama, a to hlavní, co nás nějakým způsobem brzdí, ohrožuje, je vyautování personálu z důvodu testování a trasování. Takže vám chybí personál, používáte pracovní karantény a podobně? Ve velmi malých počtech používáme i pracovní karanténu. My teď prožíváme možná vrchol té vlny omikronu, nicméně v nemocnicích se čeká, že se to projeví zhruba za 14 dní. Připravujete se nějak na nějaký větší nápor nebo ne? Nebo myslíte, že to zvládnete? My to musíme zvládnout, tak teď jsem říkal, máme něco přes stovku, mývali jsme 300 pacientů a zvládli jsme to. Věříme, že nebude příliš mnoho lidí vyžadujících intenzivní péči, což je to hlavní úzké hrdlo láhve. A my jsme už za ty 2 roky nastavení, takže jsme zvyklí přepínat ten provoz z mírového, do válečného, covidového a zase zpátky. Čili podle potřeby aktuálně budeme reagovat, takže žádná zvláštní cvičení, žádná zvláštní dramata, prostě pokračujeme dál. Zmiňoval jste to, že už je to několikátá vlna, jak se ale liší právě omikron od těch předchozích variant. Je u vás tedy teď klidněji, než bylo třeba ve srovnání s deltou? Nepochybně je podstatně klidněji, je podstatně méně lidí na jednotkách intenzivní péče, to znamená, že i ten nápor na personál je daleko menší a jsme schopni nařizovat tu pracovní karanténu pouze skutečně jednotkám zdravotníků. Ti pacienti, kteří přesto u vás jsou, tak jaký je tam poměr očkovaných, neočkovaných, těch, kteří mají posilovací dávku, těch, co ji nemají? Těch, co mají posilovací dávku, těch je naprosté minimum a pokud, tak jsou to lidé s dalšími doprovodnými chorobami, které je činí zranitelnými vůči covidu, a u dětských pacientů, no tak tam je naprostá většina, nebo tam jsou v podstatě všichni neočkovaní. U těch mladých ročníků. Jak jste na tom teď s plánovanými? Ano. Skutečně zatím žádné drama, plánované operace se snažíme nějakým způsobem dohánět a je to zase flexibilní záležitost, protože vy jeden den napíšete operační program a ráno přijdete do práce, dozvíte se, že vám chybí několik sálových sester, protože měli děti ve třídě, kde je karanténa. Takže ty věci se řeší skutečně v podstatě z hodiny na hodinu a musíme být velmi flexibilní. Já vím, že bychom z toho měli nějakou ultra radost, to říct nemohu. Já vím, že u vás v Brně se při propouštění vyléčených pacientů po covidu s nimi někdy neloučíte úplně definitivně, že s nimi ještě nějak dál pracujete, že jim vaše sestřičky pomáhají vrátit se do toho běžného života a taky jim osvěžují vzpomínky na dobu, kterou u vás strávili. Jak tohle prosím funguje a jaký význam to má pro pacienty? Je to určitý speciální program pro vysoce rizikové pacienty, kteří strávili na lůžku dlouhou dobu a je to taková jakási psychosociální rehabilitace, která zatím probíhá v pilotním programu. Až budou nějaké jasnější výsledky, tak o ní jistě budeme referovat. A my se vás na to jistě zeptáme. Jaroslav Štěrba, ředitel Fakultní nemocnice Brno. Hezký den přeju. Hezký den i vám, děkuji.